vrátil klub ODS. Za klub ODS navrhujeme vyřazení bodu číslo 16, přístavba základní školy ze všech květnového vítězství 57 Praha 4 Chodov. Jednoduché odůvodnění. Potřebovali jsme se více seznámit s obsazeností škol na Praze 11 a dále se nám nelíbí rozsah a koncepce rekonstrukce této školy, která nám připadá velmi megalomanská. Jako druhý bod navrhujeme vyřazení bodu číslo 17, stavební úpravy objektu nad Opatovem 2140 Praha 4, když si myslíme, že by tento bod měl být zařazený, až bude zvolená nová rada, která by měla mít kompetence k tomu, jak nakládat s tímto majetkem. Děkuji. Děkuji. Dalším přihlášeným je pan Ladislav Kostarší,